Krásný dobrý večer, milí přátelé, knižní přátelé i všichni ostatní přátelé. Já vás vítám u dalšího čtení s maminkou. Dnes je malinko sváteční, protože já bych chtěla touto cestou pogratulovat ke krásným kulatinám čtenářce paní Ludmilce. A opravdu jenom díky tomu, že jste se dneska narodila a že máte výročí, jsem opravdu byla krásně dokopána k tomu, abych dnes video natočila. Doufám, že ho Irča dnes zveřejní, abyste ho měla od nás narozeninám zveřejní. Takže ještě jednou úplně za všechny z Knihánková, včetně naší Smečky, nádherné narozeniny, hodně štěstí, zdraví a krásných knížek do budoucích let. Já když jsem přemýšlela, tak vlastně poslední povídání jsem natočila na svoje narozeniny a vím, že je to hrozná ostuda, jenže víte, jak je to se mnou, já se musím vždycky hrozně nutit, abych o knížkách povídala, protože se stydím, mám trošku strach. Jsem zvyklá mluvit mezi lidmi, ale takhle já mám vždycky strach, aby se to všem líbilo, aby někdo neměl nějaké hejty. Ale od sedička sama za sebe vám řeknu, co jsem si přečetla, co se mi líbilo, co méně, co hodně a co třeba skoro vůbec. Tak tady vidíte hromádku, která není nijak úctyhodná, ale byla čtená s láskou. A u knížek jsem strávila krásné chvíle. Jako první, my jsme již dlouho měli doma v knihovně tady tu trilogii Propast času. Já jsem se do ní až tak moc nehnala, protože jsem si myslela, že to je kombinace možná ani ne fantazie, jako spíše sci-fi, a moc se mě do toho nechtělo. A vůbec jsem netušila, jak úžasné čtení to bude, jak nádherné chvíle s knížkama, se všema třema strávím a v podstatě jak budu smutná, že už není žádné další pokračování. Takže jako první vám povykládám o trilogii Propast času. Ona pro vás není nic nového, protože o ní vykládala maminka teď minule. My jsme ji četli právě, já jsem ji dávala na svoje doporučení, aby si ji přečetla, že to je opravdu naprostá topka, že to je strašně úžasně napsané, je to strašně moc čtivé. A ona byla tak rychlá, že mě potom v podstatě uháněla, abych četla rychleji, aby už po mně vždycky ten druhý a následně třetí díl mohla číst. A potom ještě vám prozradím, maminku, ona ze mě tahala spoilery. Já to nechápu, jak ona to dělá, ale ona chce úplně všechno dopředu vědět. Jak to bude, jak to dopadne, kdo umře, kdo se zamiluje, kdo bude takový a kdo makový. A mě to hrozně moc vadilo, já jsem mi to ani moc neříkala, pak se kvůli tomu na mě zlobila. Ale jako tady těch spoilerů je škoda. Kdo to bude číst, tak já také to zkusím říct tak, abych pokud možno nic moc neprozradila. Takže zaprvé pan autor Roman Bureš je to neskutečný sympatiák podle toho, co o něm píší v knížce vzadu. Je to pejskař, je to člověk, který mě svými zálibami blízký a je to člověk, který hodně ví, hodně v životě poznal a cestoval. A já před ním smekám upřímně a naprosto od sedička, že dokázal napsat to, co napsal. Protože on v podstatě vytvořil svět, který by se nedej bože opravdu mohl stát, ale on ho vytvořil tak poutavě a chvilkama i humorně, že já jsem se u něho smála. On tam udělal, to vám posléze řeknu, takové různé spojení, že já jsem se to někdy četla i dvakrát, třikrát a opravdu mě to pohladilo po duši, celá tady ta trilogie. Co o ní říct, tak abych neprozradila. Já vám přečtu anotaci jenom prvního dílu a jenom prvních pár vět, protože si myslím, že ona řekne úplně vše. Studentka archeologie Toňa se jednoho rána uprostřed léta probudí na chalupě v jižních Čechách a zjistí, že je něco špatně. Podotknu, hodně špatně. Městečko, které by měla vidět z okna, zmizelo a na jeho místě stojí husitsky hustý les. Silnice, která k němu vedla, končí na jednom místě ostrým řezem. Průzkumem zjistí, že, jakkoliv je to neuvěřitelné, v lese se nachází značně nepřátelský svět 13. století. Útěk na opačnou stranu ji přivede do 16. století, kde jí coby čarodějnici hrozí mučení. Já vám více už z té anotace číst ani nebudu, jen chci říct, že nevíte, o co jde,
proč zrovna má na každé straně jiné století a ještě ke všemu od sebe mnoho století rozlišené. V průběhu knížky, a to není zas tak veliký spoiler, se dozvíte, že došlo k určitému rozpadu vlastně našeho času. A jak píší v anotaci, že je ostrý řez, tak v podstatě celá zeměkoule je těmito ostrými řezy rozdělena na úseky našich dějin, anebo jdeme i do budoucnosti. A teď já jsem si to tady vypsala, abych vám neříkala úplné nesmysly, tak je tam samozřejmě určitý pás pravěku, následně jsme mezi husity, střídáme se se starověkým Římem, druhou světovou válkou, čarodějnicemi v Toskánsku, jsme v daleké budoucnosti, anebo také se dostaneme mezi islamisty na Sicílii. A tím jsem neřekla určitě úplně všechno, ale řekla jsem to nejpodstatnější. Já musím dát snad 10 hvězdiček panu Burešovi za to, jak nádherně propojil právě tady ten svět, kdy se střetávají v podstatě všechny doby najednou. Je to místy samozřejmě dojemné, místy strašně moc napínavé, je tam mnoho bitev, ale oni jsou napsané tak poutavě, že mi to vůbec nevadilo. A někteří lidé, kteří kritizovali trošinečku tady tu sérii za to, že jednička super, dvojka už méně a trojka, že už je moc bojová a sci-fi a moc taková techno. Mně to tak nepřipadlo. Já jsem příběh těch lidí, které tam vlastně v prvním díle potkáme a následně se ještě připojují v dalších dílech. Někteří s námi prochází celou trilogii, někteří ne. Já jsem je četla nesmírně ráda, nesmírně jsem byla za to vděčná a nesmírně mě to bavilo s nimi číst. Takže samozřejmě hlavní hrdinka Tonia, studentka archeologie, což hodně moc pomůže, protože rozumí starověkému Římu, který tady bych řekla hraje asi hlavní roli. Ona se následně stane římskou císařovnou, stane se císařovnou takzvaného Nového Říma, který díky tomu, že umí dobře latinsky a díky ještě mnoha jiným skutečnostem, prostě jí jmenuje císařovnou. Ona tam, a to mě hrozně moc bavilo, vlastně v tom Novém Římě, už v době vlastně po tady té apokalypse, ona spojí své znalosti moderní doby a mně se strašně moc líbilo, že třeba v tom Novém Římě jezdí popeláři, nebo se vyplácí starobní důchody. A nebo potom, když jsou různé bitvy, tak ona díky tomu, že ví a zná a že se propojí s různými ostatními dobami, tak třeba potom naučí své římské legionáře používat auta, oni tomu říkají samochody, a nebo římští legionáři běžně používají samopaly. Prostě je to úžasné, nebo když tam má oslavu boha vína, Bakchose, tak k tomu jim tam hraje Mozartovo trio. Ona nádherně vlastně tady ta trilogie propojí, jak by ten svět vypadal, kdyby jsme se nějak tak spojili všichni dohromady do jedné jediné doby. Já za sebe jsem opravdu jako hlavní hrdiny, já jsem si tady vypsala, abych vám neříkala moc všechno špatně, tak samozřejmě hlavní hrdinka Toňa má pejska, pejsek se jmenuje Goliáš, je to mrňavý Yorkshirek a on s ním vlastně zažívá hodně dobrodružství. Podotýkám, že je vidět, že pan autor je pejskař. Víc k tomu neřeknu, každý si to může přečíst a pak třeba si na mě vzpomene. Další oblíbené postavy, nebo i vlastně neoblíbené, a takové ty, které jsem hodně prožívala, ať už byly hodné nebo ne, Lucius. Tak samozřejmě Lucius, já si myslím, že ten osloví každého v prvním díle. Je to osoba, která mě byla nesmírně blízká, milá, já jsem ji strašně moc fandila. Je to velitel římských legií, který vysvobodí Toňu z žaláře, kde má být mučena jako čarodějnice. To je ještě v anotaci, takže se nebojte, neříkám žádný spoiler. Pak je tam František. František je krásná postava starého pana lékaře, lékaře na už důchodu, který v 80. letech se léčí v jedné léčebně komunistické a tam ho zastihne propad času a on potom bude mít velikánskou úlohu v celé vlastně té, v celé té, v celém tom příběhu a byl mě hrozně moc sympatický. Kurt,
Tak Kurt, to je, můžu klidně říct, zloduch, protože je to SSák, pochází z druhé světové války a napáchá v knížce mnoha a mnoha, mnoho a mnoho zla. Tak toho jsem skutečně ráda neměla a nikdo ho rád nebude mít. A zase neříkám žádné spoilery, protože on je tam jako nesympatický padouch hned v první kapitole vyznačen. Další oblíbená postava, to jsou vlastně tři postavy z budoucnosti. Je to Serena, Nefi a Viktor. Všichni tři pochází každý z jiné budoucnosti, oni se tak různě protknou a musím říct, že ve třetím díle jsem jednomu z nich opravdu hodně fandila. Taky víc neřeknu. Pak je tam postava Severus. Severus přichází až ve druhém díle. Je to postava, která se mohla vyvíjet různými směry. Já jsem očekávala, jak se vyvine. Já jsem v ní vkládala veliké naděje. Pokud se moje naděje splnily nebo ne, to už si musíte přečíst, ale rozhodně mě zaujala ta postava. No a potom jsem moc fandila generálu Laudonovi. Všichni znáte Laudon 16. století. On patří do toho období toho Toskánska, ale on bude spolupracovat s Římany, bude to kamarád Tony. No a pejsek Goliáš, to byl můj favorit, i když říkám znova, i on ten osud neměl úplně jednoznačný. Takže za mě tady tak trilogie mě pohladila po duši a kdyby tak pan Bureš ještě napsal čtvrtý díl, tak já bych mu byla moc vděčná. Mně se to strašně moc líbilo a já se k ní určitě ještě někdy vrátím. A já jsem začala dnes tím nejlepším, co jsem četla, takže toto všechno ostatní, jakože ano, fajn, ale za mě, za tu dobu, co jsem nenatáčela, propast času je naprostá jednička a všem to budu doporučovat a pan Bureš neuvěřitelně úžasně píše. A děkuji mu za tu trilogii. Tak to máme pana Bureše. Já jsem po něm četla, já nechci říct propadák. Já jsem se hrozně těšila na tuto knížku. Irenka ji vlastně objednala kvůli mně, protože si nemyslím, že to je úplně její cílová stanice. Zřícenina na krku a jiné katastrofy. Tady opět v anotaci se píše, že je to román o rodině aristokratů, jejich rozpadajícím se rodovém sídle, záchraně rodové cti, hrabě s hlavou v oblacích, tři rozmazlené ratolesti, zámek, ve kterém je více místností s plísní než s funkčním vytápěním. Já jsem si myslela, že v takto v podstatě tlusté knížce bude opravdu humornou formou napsaný příběh této rodiny a trošinku jsem si říkala, že budu přirovnávat k aristokratce, protože aristokratka pro mě je také čtení úplně top strop a jsem vděčná za to, že vyšla nyní další, mám ji nachystanou na poličce, že budu okamžitě, jak budu moct číst, protože to je prostě, já to můžu číst pořád do kolečka, vždycky se u toho dobře bavím. Tak prosím pěkně, jako za mě ne, říkám znova, je to můj názor, určitě je knížka hodnotná, napsaná perfektně, ale já sama za sebe, když srovnávám s aristokratkou, já jsem jí dala, se musím podívat, já jsem jí dala jenom 2,5 hvězdy, protože mě se prostě nelíbilo moc. Je to příliš vážné, možná příliš psychologické, někdy až filozofické a podle mě z tématu mohlo být vytřískáno úvozovky daleko více. Ale zase, kdo třeba nemá rád aristokratku nebo ji nezná a bude číst jenom toto, tak to bude líbit a dáte tomu třeba 6 hvězdiček, samozřejmě, ale za mě ne. A také ještě možná i malinko, malinko špatně, že jsem to četla hned po propasti času, protože prostě propast času a po ní asi hodně dlouho nic. Ale opravdu tato knížka ne a ani ji nebudu Irence doporučovat, aby ji četla, protože si myslím, že máme lepší knížky. Ale má pěknou obálku. Ta obálka se mně líbí. Tak, dlouho očekávaná Lisa Jackson. Vy všichni víte, že ji mám načtenou celou, některou několikrát. Mně se Lisa Jackson líbí, ona ani nemá nějaké velké výkyvy. Někdy možná malinko je více romantická. Já teda, my nečteme ty její, ty, nebo nečteme,
nečteme opakovaně některé její knížky, ale některé její knížky jsem četla opravdu třeba i dvakrát, třikrát a stále jako se mně líbily. Lisa Jackson je autorka, kterou jsem se setkala už před mnoha lety v podstatě při jejich prvních knížkách, které u nás vycházely. A ona mě tak krásně provází celým životem. Ona mě nikdy nesklame, protože kromě napětí a opravdu takového toho chladu, který prostupuje všechny ty její knížky, takový ten plíživý chlad, to napětí, mě se u ní hrozně moc líbí, že ona píše ze života obyčejné americké rodiny. Většinou tam jsou i děti a to se mně na ní moc líbí. Toto je román Stand Alone, to není žádná její série. Rozhodně doporučuji. Je tam hlavně hrdinka Rachel, která jako teenager údajně zastřelila svého nevlastního bratra Luka, samozřejmě nechtěně, když si s ostatními studenty hráli v opuštěné budově, takovou nějakou pro mě teda dost nepochopitelnou hru. Nicméně pravděpodobně se tak v Americe hrají, protože to tam je docela dobře popsané. Ona je ta kniha napsaná potom po mnoha letech, kdy ona už má samostatnou rodinu, kdy je sama matka a v podstatě minulost začíná šlapat na paty a ona neví, komu může věřit, komu ne a v podstatě si ani nepamatuje a nevybavuje, co se stalo tenkrát a až celá knížka vrcholí, tak člověk se v podstatě dozví, jak to všechno bylo a kdo za všechno může. Je to z části i psychologické, ale tím, že Lisa Jackson má dar psaní, tak i ty psychologické části jsou v podstatě velice napínavé a vždy nás někam posunou. Takže za mě opravdu 5 hvězdiček a dobrá Jacksonová, ona nikdy nemá chybu. Já jsem ještě nečetla špatnou Jacksonovou. Pokoj pro hosty, to jsem si koupila, nebo já jsem si nekoupila, ale koupili jsme si s Irenkou, s tím, že to bude napínavý thriller z takové nějaké, jako, jak bych to řekla, rodiny, nebo že tam prostě v domě budou majitelé a podnájemník a že tam dojde k něčemu velice napínavému, bude se to napětí stupňovat až k něčemu. Jenže tady u této knížky se to tak u mě nestalo. Hlavní hrdinka Líza je vděčná za to, že si může pronajmout pokoj ve velice krásné, udržované, velké, bohaté, draze vypadající vile, kterou vlastní dva manželé. Oni ten pokoj pronajmou, ona tam začne bydlet a postupně začne odkrývat určité tajemství, kdo v pokoji bydlel před ní, i když manželé tvrdí, že tam nikdy nikdo nebydlel. Ona postupně pátrá po minulosti tohoto domu, spojuje se to v podstatě i s minulostí jiných lidí. Je to psychologické drama a kdyby to bylo jako psychologické drama, tak tomu dám asi 5 hvězdiček, ale protože jsem to kupovala jako thriller, oni tady píší, lépe už to nejde. Hruzu nahánějící příběh. Kniha má spát, je plná nečekaných zvratů. Já nevím, možná jsem rozmazlená tím, co čtu, nebo mám tak sama nasazenou vysokou laťku. U mě se žádné wow efekty nekonaly a já jsem se u ní trošinku nudila. Takže jako thriller jsem dala 3 hvězdičky a to opravdu s odřenýma ušima. A k této knížce se už asi nevrátím. Chci tvou smrt. To jsem četla po Irence. Irenka to četla přede mnou o stalkingu. Říkala, jak je to naprosto úžasné. Já jsem byla trošinku zklamaná, protože když se podíváte dozadu, pan autor napsal knížek opravdu hodně a trošinku mě mrzí. On v nich stejně třeba jako Linda Castillo, hlavní vyšetřovatelé, v nich mají svůj osobní život, který s každou knížkou prožívají dál a dál, takže čtenář se o nich dozvídá víc a víc. Já jsem byla napřímo v podstatě už do několikáté knihy, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, toto je asi 9. kniha, kdy už jsou příběhy těch hlavních hrdinů kriminalistů rozpracovány, ale vůbec to nevadí. V podstatě je to stand alone, protože tady se vyšetřování uzavře a o minulosti hlavních hrdinů se dozvíte i tak, takže mě nevadilo nakonec, že jsme nečetli, ale autor píše tak hezky, že uvažují o tom, že bychom dokoupili ostatní knihy. On je neuvěřitelně čtivý a tady ještě tím, že on zabrousil do stalkingu, který je hodně aktuální. Myslím si, že možná čím dál tím více aktuálnější, protože může být i vlastně internetový stalking. Ale tady teda opravdu jde tělo na tělo, tady jde o život, tady stalking ze vším všudy.
Tak já této knize 5 hvězdiček. Já jsem původně chtěla dát jenom 4, protože co mě jediná věc u této knihy vadila, a to mě opravdu vadilo, on málo kdy napsal Roy, to je hlavní vyšetřovatel, hlavní vlastně hrdina, policajt Roy. Vždy čtete jako superintendant Roy, nebo jeho podřízení, on neřekne jeho podřízená Bella, nebo jeho kolegyně Bella, on vždycky celý titul detektiv seržant. Nebo když je tam zase nějakýho kolega, tak detektiv konstábl. A mě to strašně rušilo při čtení, když jsem vždycky musela celý ten policejní titul si číst pořád do kolečka před tím jménem Roy. Jak kdyby člověk byl trošinku ducha mdlého a zapomínal na to, kdo ten Roy je. Ale kdyby ten pan autor, a to je jediná výtka té knize, prosím. A nevadila, ta kniha je tak dobrá, že nakonec jsem nedala 4 hvězdy a dala jsem 5 hvězd. Je tam hrozně moc wow efektu, hodně moc zvratů a doporučuji moc. Hlavní hrdinka Red podá si na internetovou seznamku inzerát, že se rozešla s přítelem, je sama. No a v podstatě se na ní napíchne psychopat Bryce, který všechno, co jí řekl, všechno, co dělá, je jedna velká lež. Je to psychopatický člověk, který se na ní zaměří takovým způsobem, že když se s ním rozejde a vlastně on, ten Bryce, má policejní zákaz se k ní přibližovat, tak on rozmetá celý její život z hůru nohama, on spoustě lidí kolem ní ublíží, včetně jejího nového přítele. Ona si najde strašně velkého sympaťáka, lékaře, Karla, vdovce, který má malé děti. A on ten zlý člověk, který způsobí hrozně moc trápení, hrozně moc utrpení, strašně moc smutku a slz. A v podstatě nejenom jí, ale i v policejním sboru kvůli němu budou smutní, protože díky němu tam dojde také k tragédii. A on to, co dělá, to je až jako neuvěřitelné, ale je to tak napsané, že já tomu věřím, že by to všechno mohl člověk dělat. A právě za ty zvraty a to, jak je to čtivě napsané, já jsem to četla stránku za stránkou, dávám opravdu 5 hvězdiček a je to výborně napsaná kniha. Jenom kdyby pan autor pořád nepsal ty tituly těch policistů, bylo by to lepší. Ale zase chápu, je to pravděpodobně Angličan, nechci říkat spoilery, nebo ne, abych nevypadala hloupá, ano, britský autor, takže pan Peter James je úžasný, úžasný Angličan ze vším všudy, protože věřím tomu, že Angličané to takhle cítí a ty tituly takhle píšou, no, tak prostě já nejsem Angličanka, ale já jsem mu to odpustila. No, Přízraky domu Carrow. Já mám ráda duchařské strašidelné příběhy, já jsem od ní již četla knihy. Tady tomuto jejímu počinu jsem dala 4 hvězdičky. Ona ta kniha se čte krásně. Zase hlavní hrdinka je Remy, která provádí v údajně nejstrašidelnějším domě vůbec v celém okolí. Chodí tam prohlídky, chodí tam v noci, aby opravdu bylo všechno tak, jak má být v noci strašidelné. Skutečně tam pobíhají duchové, dokonce některé duchy můžou vidět i na prohlídkách. No a potom za Remy přijde jeden muž z prohlídky, který právě prohlídku ukončil s tím, že jí zaplatí vysokou cenu, když on a ještě pár jeho přátel budou moct 14 dní ve strašidelném domě bydlet, přespávat a v podstatě natáčet a věnovat se tady těm paranormálním jevům a aktivitám. Ona původně nechtěla přijmout, nakonec do toho jde a všichni se tam sejdou. Začne tam dít se něco velice divného, přijde silná bouře, která ještě ke všemu odřízne úplně od okolního světa. Oni se nemohou ani dostat vůbec z okolí toho domu pryč, protože dům je zaplavený, tam je moře a přístupová cesta je zaplavená. Je to napínavé, je to strašně moc pěkné a vlastně, jako když řeknu, že to je pěkné, tak teď popřu to, co říkám. Umírají tam jak na běžícím páse, ale za mě u té autorky vadí jedna věc, kterou jsem si řekla už i s Irčou. Já vám ji nemůžu říct, že to je hrozně velký spoiler. Ale já jsem se u ní bavila a napínavá byla strašně moc, i jako jsem se děsila, mrazilo mě až do pár stránek na konci. Konec.
Proberte si ho každý po svém. Já vám nebudu nic říkat, ale to, jak kniha končí a to, jak končí všechny její knížky, jako za mě velký otazník, jako já osobně mám ráda horory s jiným koncem. Ale jinak dobré. Ale ty 4 hvězdičky právě za ten konec. Řetěz. Řetěz je kniha, která se mně nesmírně líbila, má 5 hvězdiček. Je to kniha, kde hlavní hrdinka Rachel zaveze svoji dceru Kylie na autobusovou zastávku a už ji neuvidí a bude mít za pár minut nebo za nějakou chvíli telefonát od zoufalé ženy, která jí řekne, že když neudělá přesně to, co po ní chce, tak Kylie zemře. Dochází k určitému řetězu, protože Rachel musí unést další dítě, které bude držet v zajetí pod pohrůžkou, že jeho matka, pokud neudělá, co přesně Rachel řekne, tak dítě zabije. Mně to připadalo jako fantasmagorie, protože se tam hodně jedná o dark web a vůbec o internet. Ta kniha je brilantně napsaná, je nesmírně napínavá, je napsaná inteligentně, netečou tam potoky krve, nepadají tam hory mrtvých. Je to přesto napínavé, takže já jsem skutečně měla chuť chvilku se podívat dozadu o tom, jak to skončí, ale jako babička to všechno ví, už dopředu. Já jsem to nevěděla až do poslední stránky. Hrozně moc pěkné, spoustu věcí jsem netušila, neodhadla. No a byli mě velice sympatičtí i hlavní hrdinové, což je již zmíněna Rachel, a ona je rozvedená a její švagr Pete, také vlastně bývalý voják se svými vlastními démony z minulosti, které řeší, tak taky žádný vyložený kladěz na první pohled a frája. Oni oba dva si nesou určité šrámy a mě byli oba velice sympatičtí a za mě opravdu přečíst super knížka, bezva, a děkuji za to, že jsem si ji mohla přečíst, protože mě trošinku zase rozšířila obzory, kam až to internetové vlastně zlo může jít. A i velice zajímavý námět. Mě by to nenapadlo, ale také, kdyby se člověk nad touto knihou zamyslel, tak je to až hrozivé, ale skutečně by se to mohlo stát. A bylo by to děsivé. Takže ano, 5 hvězdiček, super. A tady, co oni píší, poutavý, vynalézavý, černým humorem protkaný příběh, tak tím černým humorem to zase možná až tak moc ne, který si vychutnáte. Ano, řetěz je neotřelý, napínavý thriller, nebudete schopni odložit, to je pravda, opravdová lahůdka pro fanoušky žánru, také pravda. Takže jediným způsobem, jak zachránit své dítě, je unést nějaké cizí. Řeknu vám, noční můra každé matky, kdyby toto se stalo mně, no, jako nevím. Nevím, Zachránila no bys já bych mě. jako Irenku zachránila, no ale jako to, co ona všechno dělala a co jako, no prostě ať je to jenom v knížce, prosím. Tak, veliký objev můj je tady toto. Když jsem tu knihu viděla, přebal klame tělem, protože já jsem si říkala, jejdamane, baronet, nic proti baronetu, já miluji baronet, ale jakože baronet a tady takováto fotka, to bude zamilované, bude to sladké. Já si ráda takové knihy přečtu, když jsou dobře napsané, mě to vůbec nevadilo. Ale já jsem netušila, do čeho jdu. Ta kniha je brilantní a vůbec to není sladký harlekin. Pozor na to. Oni hned na začátku, sama autorka píše, což už jako tedy mě velice odrovnalo. Drazí čtenáři, většinou do knih nevkládám varování ohledně obsahu, ráda při psaní knih čtenáře překvapuji. Jsem si ovšem vědoma toho, že ne všichni mají rádi překvapení a že některá témata mohou v lidech vyvolat různé nepříjemné pocity. River Wild je v prvé řadě milostný román, to je pravda. Ale taktéž se zabývá tématem zneužívání dětí, znásilňování a domácího násilí. Vložila jsem do téhle knihy srdce i duši a doufám, že pokud se začtete, budete příběh Rivera a Carrie milovat tak, jako ho miluji já, s láskou Samantha. Je to nesmírně krásně napsané a musím souhlasit s paní autorkou, ano, miluji příběh Rivera a Carrie. Chtěla bych si ještě přečíst klidně pokračování, protože kniha končí tak, že ne všechny osudy všech jejich protagonistů jsou úplně uzavřené. Mně kniha
Bavila od začátku do konce, ano, je tam násilí, zneužívání, znásilňování, bití, ale v hlavní řadě je to milostný příběh, nádherně napsaný, jak se najdou dvě zbloudilé duše, které obě zažily zlo a zažily násilí, hrůzu a bolest. Je to napsané tak, že já bohužel lituji, že to je takhle jenom útlá kniha. A kdo si chce přečíst knihu, která pohladí po duši a vyléčí dvě zlomené duše, které k sobě najdou cestu, tak určitě toto. A já bych od autorky chtěla přečíst knihy asi všechny, protože už na Instagramu mě psali přátelé, že ona nejenom tato kniha, ale že i ostatní knihy jsou velice čtivé a poutavé. Takže to si napíši na svůj seznam a chtěla bych si ji přečíst a doporučuji všem. Zamkni poslední dveře. My od autora, autorky, Jirenko, autorka nebo autor? Pan autor. Pán, oni to Takže dali k od, jedničce blbě, to je no kluk. právě, No. no, já si říkám, oni od autora máme doma obě knížky, toto je třetí kniha, vždy se jedná něco o poslední, je poslední dívka, poslední lež, zamkni poslední dveře. Toto je kniha, která mě zaujala již podle anotace a já jsem dlouho neodhadla, o co kráčí, já jsem stále nějak, protože jsem asi pomalejšího vedení nevěděla a neodhadla, o co v knize vlastně jde a kdo tam je za toho hodného a za toho zlého. Mi to trvalo poměrně dlouho a myslím si, že vy bystřejší mysli to odhalíte daleko dříve. Nicméně kniha má samozřejmě za mě 5 hvězdiček. Hlavní hrdinka píše se Jules, já nechci si říkat, že znám anglicky Jules, Jiri? Asi Nevím, jo, nevím, jak no. se vyslovuje hlavní hrdinka. Jules asi, Jules, no. ať mě odpustí všichni, kteří dobře mluví anglicky, já mluvím dobře rusky. Ona má sama velice pohnutou a smutnou minulost, je úplně bez peněz a proto je přešťastná, když získá práci a je to jakoby práce velice zvláštní v jednom z nejluxusnějších a nejprestižnějších domů vůbec na Manhattanu, na Bartolomějské ulici, kterému se říká Bartolomějská. Má hlídat dům. V domě, kde je mnoho bytů, je luxusní, včetně hlídačů a kamerového systému, a kde opravdu si bydlení můžou dovolit jenom ti nejvíc bohatí z bohatých, tak ona má hlídat byt, dokud po smrti předchozího majitele se do něho opět někdo nenastěhuje. Oni z bezpečnostních důvodů byty nechcou nechávat samotné a opuštěné. Dostává za to královský plat, ovšem je svázána mnoha pro mě nesmyslnými pravidly. Já, kdybych ty pravidla zjistila před podepsáním smlouvy, tak do toho domu tedy skutečně nejdu, ale já jsem známá poseroutka. Jirenka by tam asi šla. Nicméně ona samozřejmě, protože plat skutečně vysoký a vyplácený každý týden přímo na ruku, do toho jde. A zjistí, že v domě jsou zvláštní, různí nájemníci, jsou tam různé lidské postavičky. Skamarádí se tam s Ingrid, která taktéž hlídá momentálně opuštěný byt. Je tam velice charismatický lékař Nick, kterému jsem fandila. Potom stará vysloužilá herečka Greta. Je tam Dylan, který také hlídá opuštěný byt. Je tam těch postaviček spousta. Sledujete napřed jejich životy, poté díky varování Ingrid začíná Jules zjišťovat, že ne vše v domě je tak, jak vypadá a že skutečně bude možná lepší z domu se dostat dřív, než vůbec jí to někdo zakáže. Děj je velice napínavý, já jsem u něho v podstatě ani nedýchala, konec strhující a opravdu jako super, 5 hvězdiček a já už nechci nic říkat. Říkám, já jsem o co tam jde došla až poměrně pozdě. Až poměrně pozdě jsem zjistila, kdo je přesně hodný, kdo je přesně zlý. Ale je to krásná knížka a je to výborně napsaný thriller. Doporučuji určitě. Další je Linda Castillo. Čtu postupně Lindu Castillu, mám ji ráda, protože všichni víte, kdo ji čtete, nebo i z našich povídání. Ona nejenom, že přibližuje komunitu
Amishů v Americe, která stále hodně, hodně rozsáhlá a hodně početná a já jim nesmírně fandím, jsou to fajn lidi, i když tedy žít úplně bez vydobytku civilizace já bych nemohla, ale proč ne? A jednak tedy se dozvíme hodně o tom, jak žít, což já jsem do čtení těchto knížek nevěděla. A pak jsou tam vlastně životy hlavních hrdinů. Kate, jejího přítele Tomase Tyho. A jak čteme knížky dál a dál, tak se životy vyvíjí. My sledujeme jejich kotrmelce, jejich úspěchy i neúspěchy, což se mě nesmírně líbí. V této knize jde o to, že policejní náčelnice Kate řeší případ, kdy z vězení odsouzený za vraždu utekl jeden z Amishů, Joseph King. Řeknu to česky, Joseph King. On byl usvědčený z vraždy, kterou tvrdil, že nikdy nespáchal. Po dvou letech, nebo po několika letech se mu podařilo utéct z vězení a je zpátky na místě činu a nějakým způsobem ohrožuje lidi kolem sebe, včetně Kate, která se mu dostane jako rukojmí do rukou, když udělá školáckou chybu. Toť vše na začátku, čtete dál, rozvíjíte příběh Josefa, jeho rodiny. Je to hodně psychologické a je to hodně smutné. A právě proto, že to je až tak psychologické a smutné, tak já jsem té knížce dala jenom 4,5 hvězdičky. Protože za mě ještě než thriller je to možná víc filozofické, psychologické drama. Výborně napsané, ale za mě až moc smutné. Takže 4,5 hvězdičky a já nemůžu říct, že to je nejslabší Castillo. Každá Castillo je perfektně napsaná, ale ta půl hvězdička doluje za to, že to je možná až moc smutné. Tak. A poslední jedináček. Jedináček je kniha, která se vlastně odehrává v Asii. Pro mě tyto knihy nejsou úplně časté. Ráda jsem si přečetla, protože moc knih z takovéto lokality nečteme. Ona má vynikající recenze, vynikající vůbec kolem sebe, že to je top strop kniha. A musím říct ano, je to top strop kniha. Dala se mi 5 hvězdiček. Hlavní hrdinka je forenzní psycholožka Son Young, které se jí a jejímu manželovi dostane do domu jako na opatrování opuštěná 10letá dívka, která je zachráněna jako jediná přeživší z hořícího domu. Ta holčička se jmenuje Hayoung a sledujeme její soužití s novou rodinou. Sledujeme, že ne všechno v jejím chování a myšlení té malé Hayoung je v pořádku. Ona se začíná jevit jako malá tyranka, když to řeknu ještě dobře. Dochází ke střetům mezi manželi, protože manžel své manželce Soyang nevěří. Ten ji stále vidí růžovými brýlemi. Kniha je neuvěřitelně napínavá a vrcholí tak, že já jsem si sedla na zadek před koncem. Je tam opravdu pro mě wow efekt. Já jsem takový konec nečekala a všem knihu doporučuji. Výborně napsaná. Tak, to je vše. Teď poprosím Irenko, aby byla tak laskavá, otočila se a podala mě knihu, kterou čtu. Jo, ano, bude mi potěšení. No a já po přečtení té hromady, já jsem strašně dlouho nechtěla teď po propasti času jít do ničeho fantasy, do ničeho sci-fi, protože jsem prostě propast času zase, já jsem taková, že když je něco úplně na top strop, tak dlouho nemám chuť číst nic jiného z toho, z té oblasti, abych nebyla zklamaná. Všichni ví, že když jsem četla sérii Dvoru, tak pak dlouho nic a nebyla jsem schopná nic dalšího číst. Tak teď, ano, moje milovaná Más a půlměsíční město. Jediné, co bych ji zatím vytkla, je ta strašná tloušťka. I když já jsem šťastná za každou stránku, která je, protože ta tloušťka znamená, že tam bude hodně, hodně příběhu. Ale ona se špatně drží v ruce. Možná, kdyby to vydali jako 2 knížky, že by to bylo lepší. Já se bojím, že ji i třeba zničím. Ale čte se výborně, já tady tomu, já vám přečtu, co jsem si zatím o ní napsala, protože já už si budu dělat, takhle jsem si zavedla sešitek a do toho si budu dělat poznámky. Takže zatím mám napsáno, že úžasný styl psaní autorky.
tomuto světu věřím a mně se tam strašně líbí, že tam se třeba střetávají, jak jsem říkala, u propasti času, že jsou Římané, kteří jezdí v autě a střílí samopaly a na oslavu Boha vína hraje Mozartovo trio a jsou tam popeláři a vyplácí se důchody. Tak tady se mně hrozně líbí, že je moderní svět, kde ale nad, a když je takový jako pozdní večerní svět ve městě, lidé se vrací z práce, houkají taxíky, jezdí auta, nad střechami aut, tak někde na úrovni korun stromů, letají čarodějnice na koštěti, nad nimi ještě zase v nebesích letají andělé. A to je ale tak dobře napsáno, že já bych v tom světě opět, jak jsem říkala ve dvorech, že bych chtěla být, tak já bych chtěla být i tady. Je to prostě úžasný vypsaný svět, kterému člověk okamžitě věří, okamžitě propadne. Mně jediné, co nesmírně opravdu a opravdu mrzí, je to, a to je v anotaci a to tam dát neměli, takže to můžu klidně říct. Na začátku knihy se setkáte s hlavními hrdiny, pochopitelně tam hlavní hrdina Bryce, holka, napůl víla, napůl smrtelnice a padlý anděl Hunt, který je samozřejmě sympatiák od začátku, trošinku asi si myslím jak Rysand ve dvorech, takže ti jsou samozřejmě úplně super. Ale vy víte, že Bryce vyvraždí všechny kamarády na začátku knihy a potom svým způsobem hledá vraha, mstí se. No a mě hrozně vadilo, že jsem viděla od začátku, že Danica je její nejlepší kamarádka a celá její vlčí smečka, kteří jsou v podstatě nesmírní sympatiáci a jakoby na, to není na jedné stránce, oni malé části té knihy svůj příběh mají. A když jsem věděla, že všichni budou zavražděni, tak mě to strašně vadilo. To, kdyby do té anotace nenapsali, tak by to bylo asi lepší. Já bych byla překvapená, že ta Danica, která měla k Bryce tak blízko, včetně té vlčí smečky, která mě mrzí, že už tam není, já bych ji tam chtěla dál v tom ději, tak to jediné asi mínus, protože to tam opravdu jako nemuseli hned tak jako říct. A na druhou stranu naše babička bude spokojená, ta to bude vědět. Takže já jsem si udělala už poznámky takto. Zatím jsem jakoby teprve na stránce 270, protože ta kniha má nádherných 788 stránek. Takže čtu Půlměsíční město a poté si myslím, my už jak nám přichází knížky, jak si i kupujeme knížky, jak nám chodí knížky, tak si začínáme dělat vánoční poličku. Takže já bych chtěla Půlměsíční město dočíst do adventu a úderem adventu, jak bude první adventní neděle, tak začínám číst vánoční knihy a budu číst vánoční knížky a nesmírně se na to těším a o tom budu povídat ve vánočním povídání v prosinci. Takže já vám touto cestou přeji v těchto nelehkých časech hodně zdraví, štěstí, klidu, míru a i v tom škaredém počasí, co je, vždy si najděte něco, co je pěkného, protože každý den musí stát za to a musíme žít s tím, co máme tady a teď, protože jedno krásné přísloví a mě to, já jsem to přísloví neznala, a když se nad tím zamyslím, tak mě opravdu hodně chytlo za srdce a snažím se tím hodně řídit. Třeba i teď díky tomu, že už nám zemřel Arinek, což je milovaný pejsek a ještě vlastně předtím jsem měla říct samozřejmě úplně na prvním místě, že nám zemřel milovaný tatínek. Tak i když mě je někdy hodně smutno, tak snažte se žít tady a teď s tím, co máte, dokud to máte. Takže já se snažím teď žít třeba teď tady tím, že prostě mám to, co mám, jsme živí, zdraví, nemáme koronu, mám práci, která mě baví a kterou můžu dělat i z domu, mám všechny milé kolem sebe a strašně moc si toho vážím a i když je blato a za chvilinku půjdeme ven s pejskama a Eda bude muset umývat, utírat a nadávat u toho, tak já si budu vážit každého toho bláta, každé té šlápoty, kterou mám, protože ji taky třeba už za hodinu mít nemusím. Takže, abychom se neloučili takto, ale každopádně vlastně jako ano, v dobrém vidět na každé situaci to dobré. A vím, že máme knihu, která se jmenuje Když jsi odešel a tam je naprosto překrásné motto a toho já bych se taky chtěla hrozně moc držet. Jirenko, prosím, děkuji, ale já si nejsem jistá, jestli to motto je napsáno přímo v té knize. Ale podívám se. Za deště hledej duhu a... Ano. A to je motto asi, které bych já se s tím ztotožnila. Když prší, hledej duhu. Když je tma, hledej hvězdy.
Tak mějte se krásně, ať každý najde svou duhu a své hvězdy. A já se těším příště na viděnou. A ještě vám řeknu jednu věc. Já se stydím, hluboce stydím, protože Irenka si dělá přesně čárky, kolik kdo natočil videí. A já jsem zjistila, že v roce 2020 mě babička předběhla. A to je ostuda. Ostuda. Já si sama dávám palec dolů a slibuji, že se polepším. Mějte se krásně a čtěte co nejvíc. Ať život stojí za to. Naschledanou.